Krásný středeční večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, dezoláti, putinošmejdi a Bůh ví, jak ještě nám říkají, ale každopádně každá tato nálepka je nám ke cti. Musíme to vždycky proměnit něco pozitivního, to už jsem se v životě naučil, že tím ty lidi naštvete nejvíce. Takže zdravím i ty z vás, co mě nemáte rádi a vůbec mi to nevadí. Přátelé, jdeme na to, těch zpráv je jako máku a já jsem vybral ty, které považuji za důležité a ty, které byly obsáhlejší, tak jsme probrali jak na kávě s Vojtěchem, tak na cestách. Přátelé, jdeme na to. Policisté ve Francii odmítají sloužit. Na protest nehlídkují, marodí a zůstávají na služebnách. Ano, protože tam se kupí ty případy, že policista zasáhne proti nějakému jadernému inženýrovi a nebo lékaři z Eritreje, no a hned to slízne samozřejmě. Okamžitě postaven mimo službu, dokonce ho mu i do vazby. Teďkon ten poslední případ, pokud se nemýlím, tak byl v Marseille, že ten inženýr jako jaderný, že jo, jak oni vždycky říkají, že jsou ti jaderní fyzici a tak, tak vytáhl plynovou pistoli. No jak to ten policista měl vědět, že je plynová, že? Takže samozřejmě já se nedivím policistům, že nechtějí sloužit, protože to, co se děje ve Francii, to je něco šíleného a Francie už dávno není zemí galského kohouta, ale spíše nějaké africké ještěrky. No a pak to takhle vypadá, nebo tarbíka třeba. No přátelé, incident na polské hranici. Vrtulníky s rudou hvězdou nám létaly nad hlavami. Stalo se to na polsko-běloruské hranici a já jsem si hned vzpomněl na jeden vtip. Na rusko-čínské hranici orá sovětský traktor. Sovětský traktor napadnou dva nepřátelské tanky. Sovětský traktor palbu opětuje, pak se vznese a bezpečně přestane na základně. Tak asi tak, přátelé. Mužům, kteří odmítají bojovat, umožní Slovensko alternativní službu. Tohle je taky výborná zpráva. Já vám hned řeknu proč. Protože začátkem roku proběhla na Slovensku rozsáhlá desinformační kampaň o připravované mobilizaci a přes 40 000 Slováků vyplnil formulář, v němž deklarují, že odmítají bojovat. Okresní úřady jim v těchto dnech posílají rozhodnutí o alternativním zařazením, pokud by byla mobilizace. Tak to asi nebyla desinformace, ne? Jak se tvrdí. Proč by na to jinak ty úřady reagovaly? Tak přece na to nereagují, ne? Tak jako když to není pravda, tak není třeba na to reagovat. Říct, není to pravda, žádná mobilizace se nekoná, nebude konat v nejbližší době, tak to není třeba, ne? Takže to je taky jako docela úsměvný. No ale když jsme tady u toho, tohle to se mi strašně líbí. Hašek, dominátor. Já ho měl tak rád, když jsem byl kluk. Mě bylo 14 nebo 15 let, když bylo na Gánu. A já jsem byl pyšnej na dominátora. To byl úplně bůh pro mě. Ovšem to, co ten člověk předvádí, to je neuvěřitelný v té politice. NHL je reklamou na ruskou válku. Chci, aby Ukrajině zaplatila miliardy dolarů. No, klečí tamhle, brečí, furt někde fňuká, někam jezdí, teď ten Zdechovský ho sebou tahá, jak nějakýho mončičáka. Je to nedůstojný, absolutně je to pro vás nedůstojný. Vůbec nechápu, proč to děláte, jako je to mimo moje chápání. A jestli chcete lis a dostat se do politiky, tak to jde i jinak. Jo, ale tohle to je něco úděsného, asi prostě neumím představit, že by nás tenhle ten člověk měl zastupovat. To by byla katastrofa. Věď, Artuši, ty už z toho taky řveš, chudáku. No jo, to víš, jo. Podezřelé peníze z Ukrajiny mizí přes Českou republiku. Zasahují už i diplomaté. Tuzemská policie řeší další případ, ve kterém měly podezřelé peníze z Ukrajiny směřovat přes Českou republiku. Podle informací Mladé fronty Dnes od informovaných zdrojů jde o částku v jednotkách milionů korun. Takže se tím vůbec zabývají, tam se kradou miliardy. Jako, detektivové mají podezření, že se může jednat o praní špinavých peněz z podvodů nebo korupce. Tak to je praní špinavých peněz, ale to jsou miliony. To je to, co se tady vždycky bavíme. Na ty, co kradou v milionech, tak na ty se hned skočí, nebo ve statisících, nebo ukradněte něco v obchodě, jo, ty. Ale ty, co tady kradou v miliardách, desítkách, stovkách miliard, tak je ticho po pěšině a nic se neděje. To mi připomíná ty zátahy v Sapě, jo. To je to samý prostě v bledě modrým.
Evropské unii ani v celém dalším vyspělém světě není země, kde by se reálné platy propadaly víc než v České republice. To jsme dneska probírali na kávě s Vojtěchem přesně. V prvním čtvrtletí letošního roku, což jsou nejnovější dostupná data, reálný příjem klesl o 6,7%. Prakticky to znamená, že za to, co si člověk vydělal, si v průměru koupil o těch 6,7% méně než před rokem, a já to ještě doplním. A hlavně samozřejmě vlivem inflace nás okrádají, ten stát nás okrádá o peníze, protože mu to vyhovuje, jako státu a pěti demolici vyhovuje ta inflace. Vybírají větší peníze, daleko větší peníze, hlavně na DPHčku, tam ty nárůsty jsou stovky miliard. Tady se jako nebavíme v drobných vůbec. No, pád reálných platů aktuálně zažívají v Evropě jen tři země. Vedle nás ještě Německo, o tom jsem hovořil, skoro třikrát nižším tempem než u nás, a pak Slovensko, kde reálná životní úroveň klesla o 4,9% bodu. A tady se říká, že to je díky tomu, že jsou v eurozóně, že mají euro, a my nemáme euro, a my musíme mít euro, a my budeme plnit maastrichtská kritéria a budeme mít euro. Já jsem absolutní odpůrce v tomhleto. Zásadně, protože to přijdeme i o tu monetární politiku, to znamená centrální banku, která proti tomu může zasáhnout, když není rozumná vláda. Česká republika svěřila strategickou zakázku firmě, za níž jsou Putinovi prominenti, víte, Artuši, to je taky krásný. Tady se pořád mluví sankce a tamhle, jako ten, jako já otevřu skřínku, a na mě všude skáče Putin, jo. To je furt Putin, tam Putin sem, dvojník Putina, Ježíši Kriste, tady se krade, ani se poledne nedrží. A oni tady budou pořád poukazovat na to, že jsou tady nějaké společnosti. Vždycky se zatím ukázalo, že ty společnosti, které tady jsou a obchodují a mají s Ruskem něco společného, tak jsou to lidé, kteří tady žijí 10 let, 15 let, mají tady děti, které mají české občanství a tak dále. Jako, já nevím, co tohle to má znamenat. To nic nevyřeší. Tady ty sankce obcházejí největší firmy na světě. Ze 1700 firm, jich z Ruska reálně odešlo 100. Tak jako, co tady chtějí řešit na tady tom? A tohle je taky dobrý. Průlom nevyšel. Boj bude dlouhý. Kyjev opustil západní teorie a válčí po svém. Tak to je přesně ta věc, kterou přece negativně kritizoval Bundeswehr, že oni tam mají ty rychlokurzy, 4-6 týdenní, pro to poddůstojnické družstvo i důstojnické. Oni naučí tomu západnímu boji. Dají jim tomu západní techniku. Všechno prostě tady lepíme. A oni to nejsou potom schopni tam použít, protože jim ty plukovníci a generálové řeknou, ale takhle se nebojuje, tady se bojuje jinak, a si to Bundeswehr v Německu dělá, jak chce. Podívejte se, jak tady dopad u Stalingradu. A my pojedeme prostě po svým. Realita je taková, že neprolomili ani tu první obranou linii, jsou teprve na konci té první obranné linie. A to jenom v některých částech. Ty obranné linie jsou tři. Takže o čem se tady vlastně bavíme? Když si vezmete, kolik peněz se tam dá, kolik vojenské techniky a všeho, tak my chci míři, bychom si přáli, aby zasedli ke kulatému stolu a přestalo se válčit. Prolévá se krev. To je to, co mě na tom vadí. Vážení přátelé, já vám přeju, ať máte krásný zbytek večera, přepněte si na další 20-minutovku na Svobodném signálu, budeme se s Vaškem těšit, mějte se krásně a zítra ráno na viděnou.